vyzvu vás seznámit s pravidly hry. Jedná se o to, že jeden odejde a za jeho zády namícháme ingredience a on musí uhádnout, co z toho drinku je. A poblej se. Kdo nás vrací nejvíc do kýbla je vítěz. Už jsme to nahráli, už jsme to řekli, že Ahoj, tak tady je video a budeme pít věci a on musí poznat, co pijem Los Angeles. Subscribeujte náš kanál, no. Jděte do piči. To je první. Já nechci jít první. Náš kamarád odchází a my mícháme drink. A nic vyděláme, že tam budete furt se o toho. Nus. Dobrůdka, piste originál. Nej vole no. To je vrchol, to je topka. Ty vole. Kvalitní. Jo, to jsem to teď přesně dělat, dáme trošku kurva, víš, řeknu. Ale máte. Co to je, ty vole, ukaž to. Ty vole, to je neskutečný. Já budu mají penis. Fuj, ty vole. No chuj. Ty, to je epický. Já jdu míchat. Tvítí jenom furt. No, tak to točí. To smrdí jak ty vole. Musíte mi pěkně hustý. Ty vole, já si k tomu čuchnu. Jo si. Ne jo. Nebudeš se otáčet, jo? Nebudeš se otáčet, jo? Nebudeš. Ruce jdou ty. Vosále. Hej ty. Jsme ready. Tady. Kde to je, vole? Nalejeme panáka. Myslím si, že nejvíce tam valetý konzervy. A ne, kámo, tolik. To není nic špatnýho. Ono to nevypadá. Ty vole, to smrdí jak si žrát. Čím to bude, ty vole? Tam je určitě nejvíc konzervy. Ty vole. Já šprdel. A proč je tam tráva, vole? Pažitka, ne tráva, vole. čurák. Pažitka. Jako celý, jo. Nemusíš, no. Tak na zdravíčko. Nic. Na decha. Tak pic. To bude líp. Ať slouží. Ty vole, já jsem to udělal, co to udělal. Já si taky dám něco k tobě. Tak jo. Ty vole, já půjdu jako si říkám, že opak. Dělej, kámo. Ale neupil si nic asi. Ale musíš to polknout, ne, že to všechno nepůjčíš do toho. Ale o to nejde. Já to po... No, a už ti zbývá jenom trošku. Už jenom trošičku. Kolik je tam toho čili? Ty vole, co si děláš? Mě úplně hoří držka. Jsem měl to... Já sorry, ale... Máš ubrousky? Já víc teda. Toho víš jenom tráva. To je pažitka, vole. To je pažitka. S ročním bráchou. Já to nespolkuji. To musíš, ještě si dej. Mě jsi z toho zveráku. Ale čeho si tráš do pusy, já prostě jak ví... Jak je tam to? Já to chápu. Psí konzerva, víš co? Ale to je výživná, víš co? Hele, sorry, ale už víte, chápu. No nic, tak odchází další a míchá drink novej. Odejdi a schovej se. Ty se to vleze. To vypadá jak průjem. Lidhartová, ale pochodka. Ej, víš, že tady mám s sebou v pytlíku jak jeho vlasy. Nešilhej na mě. Ty na mě šilháš. Propaganda. Ne, za to, že tam pokračuje. To, nekome, kde to bylo.
A tohle jsem si chtěl snít. Ještě trošku. Jenom malinko psího žrádla. To Pendreku je škoda. To jsou nějaký jádra. Jsou, no. Co je oslo, že ty že jsi... No, tak asi zamixujem, ne? Ochu! To jsem nevyměl, vole. Tvoj, teď mám, vole, pašiku všude. Ty nemůžeš mixovat, do Kurva, teď jsem celý od... Ty zamrdenej, vole. Ještě že já ne. Fuj, teď jsem celý vole, Jako smrdí to tady všude, teď. Hele, to zamaskuj, vole, ještě nějak. Nemůžeš. Ale jsem celý moc. Kde to je? Všude. To je ono. Já až prdel. Teď tam jsou kousky, ty vole. Ani to nevím vůbec mixovat dneska. Ale věřím, že vypiješ víc než kvy. Už jste to nablili, ne, ty vole. Jo, taky Já si další konekci dál. Doma neskoušejte. Ale je nebezpečný. Ještě to není vidět trapáku. Ty jste to jak vždycky, já si nedělám, co jste do toho hajzlu dali, ty vole. Ty vole, vy jste tam byli. Och, to bude pálite. To je těžší, než jsem myslel. Ten spodek je takový fajnový. koukám. Bacha na toho bombra. To strašně pálí. To strašně pálí. Ty vole, to pálí jak čurá. Ty jsi čura. Kolik jich tam do hajzlu je, ty vole. Je polknul. Takový alk. Ty vole. Co to tam je, ty vole, na tom? Pendrek? Ukaž mi to. S kým si zbrojil? 11. Ale tady to, co přines ten kripl, kde to je? To je játra. Já jsem si dal na jazyk a prostě se vyzvedal. Já jsem dal jenom k puse a zvedal jsem ji. No, tak jsme se poblili. Hej, až vám přijdou YouTube money, tak počítejte s tím, že jsem tu byl i já, i Osol Jahem, jo? Jo, ale já jsem vás Nevím, o čem mluvíte, to já. Neznám nikoho.